Ahoj projekťáci, minule jsme si ukázali tyto tištěné míchače barev. No a jak jsem slíbil, já jsem nalezl ještě jeden typ, je to tedy tento a zdálo se mi, že se to i mnohem lépe tiskne. Takže odkaz vám dám do komentáře nebo popisku. No a původně tento model má tady kruhovitou díru, no a já jsem to modifikoval a vytvořil jsem tady do toho čtvercovou díru a zároveň jsem si vymodeloval vlastní redukci. Je to tady toto, no a na jedné straně máme právě pro ten čtvercový otvor, takže takhle to tam lze vsunout, no a na druhé straně máme otvor se závitem M8. Takže stačí to takhle do té závitové tyče našroubovat. Vytvořil jsem tady takhle i drážky pro klíč, kdyby to bylo potřeba dotáhnout nebo povolit. Je to na desítku. Teďka, když to máme na té závitové tyči, tak to můžeme jednoduše zasunout, no a pokud to bude od něčeho, co nejde umít, tak to jednoduše můžeme dát pryč, vyhodit a použít nový. Za mě je to naprosto superový pomocník, ať už na míchání barev, epoxidů nebo silikonů. Já tu závitovou tyč fiknu do vrtačky a už můžu míchat. Jako vždy, moje modely naleznete na mém Patreonu.